Jo, mimochodem. Jmenuji se Andrej Marek. Vy jste z Castlegardu, že jo? Nebojte. Vrátíte se tam. Ne. Angličané ho vypálí. Už mají Larok. Ne. I Larok bude dobyt. Ano. Jenže se to nestane hned. Předtím bude zmařeno mnoho životů. My tuto pevnost postavili a víme, jak je silná. Larok padne už dnes. Tohle může tvrdit jenom prorok nebo blázen. Ve vašem případě spíš to druhé. Pro tento úsměv budu bláznem. Jste už vdaná? Ne. Byli jsme ve válce, než jsem se narodila. Není čas na vdavky. Jistě. No a jste teď s někým? Zda s někým jsem? Jo. Vždyť přece s vámi. Já vím, ale vlastně chci říct, pohybuje se někdo ve vašem okolí? V mém okolí? Ano. Nikoho nevidím. Možná se schovávají na břehu, nebo mohou být i v lese. Je to legrační. Mluvíme stejným jazykem, ale přesto nerozumíte, co říkám. I avec moi! Danclair, c'est Danclair! Oh, c'est Danclair! To je v pořádku, jsou to Francouzi. Pomohou nám. Votre main, Danclair. Danclair, votre frère vous cherche partout. Vy jste Lady Claire. Lady? To se mi líbí. Půvabné. Tak pojďte. Madame Claire. Claire Massot, je te cherche depuis une semaine. Où étais-tu? Je vais bien. Qui est cet homme? Il m'a sauvé la vie. Il s'appelle André Marek. Je suis Arnaud. Je vous remercie d'avoir sauvé la vie de ma sœur. Říká, že je vděčný, že jsi mu navrátil sestru. Ne, nejsem Angličan, jsem Scott. Arno zachránil život jednomu z tvých mužů. Tak vy jste Scott? Ano. V tom případě nevím, jak vám vyjádřit svou vděčnost. To můžete. Jen dávejte pozor, ať se jí nic nestane. O to se postarám i sama. O tom nepochybuju. Prosím, nespouštějte ji z očí. Obzvláště dnes v noci. Bude o ní dobře postaráno. Musím jít. Chci se vrátit do Castlegardu a najít své přátele. Směl bych vás požádat o koně a zbraň? Nepodaří se vám projít přes jednotky Angličanů. Stahují se z obce nahoru do pevnosti. Dnes v noci zaútočím. Ne, Marko, tam se nemůžeš vrátit. Musím to zkusit. Zůstali tam přátelé. Mrzí mě to. Nuže dobrá. Dostanete tedy, oč mě žádáte. A děkuji vám. Já děkuji. Lady Claire. Claire. Proč jsme se nepotkali v jiné době?
André, Marku? Máte ženu? Ne. Tady je váš meč, Bůh s vámi. Na šťastnou Ano? cestu. Neukazujte se na cestách. Nechte ho projet. Uhněte z cesty. S Bohem, pane!